Já jsem Hájo Vlastimil, pocházím ze Strážného, okres Trutnov. Teda, a ve Vrchlavě byla automilka, tam jsem se učil potom autoklempířem. Jo. Autoklempířem. No a taky tam záujem Šrámek, Sirovátko a Longquenc a tyhle ty, Srnskej. Tak jsem tam chodil taky, se zajímal o to, když nebylo 17 roku. Tak nějak trošku, takže jsem to tam nenápadně vetřel, k ním do dílny teda, no nenápadně. Tenkrát se to ještě dělalo po odpolednech to. Každý přišel z práce a šel na druhou šichtu. No to bylo tenkrát, to bylo kolik se, 70 let, že jo. Suma sumárum. No pak jsem šel na ulici, tam jsem byl u Hubáčka a to už jsem tam mezi tím jezdil nějaký ty závody do vrchu a boginy, měl jsem boginu Bobrun Slíkoj, to byl taky závodník z Boleslavy, pochází z Vrchlaví. No a pak už teda to šlo samo, no. Jezdil jsem se Čelánkem, jsem začínal s inženýrem Lokvenc, tam taky byl, Sirovátko, pak s Mirkem Vohánkovým, jsme jezdili nejdýl s Mirkem Vohánkovým. No, to bylo asi na základě toho nového ředitele, co tam byl, zapadlo vyhodili, že jo, nějak. Starýho zapadlo, mladý zapadlo taky, si hrál na závodníka, starýho zapadlo vyhodili a pak se tam začaly dělat takové věci, no, takže ten sport šel malinko do pryč, no, předtím jsme už to dělali jako trošku profesionálně a pak zase po nás chtěli, zase chodili do práce a pak jsme si zase hráli po práci, no, takže to potom musí. To ti lidi potom už neunesli zase, to už bez 16 hodin není v práci. Kolikátý díl? Celý leto, celou zimu. Nebyla to sranda, no ale to jsme to dělali. Pro nás to bavilo, že jo. Jel jsem poslední rally Vltava, mistrovství Evropy, s tisícovkou, s Milošem Šrámkovým. No jenže to se nám auto pokazilo, takže jsme to nedojeli. Pak jsem párkrát jel s inženýrem Lokvencem, no, teda, taky ještě s tisícovkou, pak se stovkou. Pak jsem byl na ty vojny, to jsem jezdil boginy. A závody do kopce, to byl jaký sranda, no, tenkrát začali. Fiati coupé, to byl nádherný auto, kočko, lapča, obrovský. Taky to jezdilo teda, no, tak to se nám taky podařilo jeden kopec vyhrát nad nima teda, jako jo, teda to. Pražáci všichni koukali, jo. Tam ty pražský hvězdy. Teda od té doby mi říkali holube, no. Nějaký holub tě udělal, ty vole. A měli jsme radost z toho teda, že jsme zase udělali ty Fiati, protože ty byli namyšlení, ty pražáci. 128 soupé. To byly kočkolapí obrovský teda, jako jo. No tak jsme dělali všechno pro to teda, aby jsme teda kola přepumpovali, hele, a jiný věci, paječku, jo. A podařilo se. Houbáček narost teda, to já jsem houbáčka teda. A jo, z té sračky, holoplásu udělal. To bylo po zvýžení tenkrát, no. No to bylo, když jsem byl na vojně, houbáčka, tak jsem jezdil boginy a ty kopce nějaký ty, a potom, když jsem teda přišel z vojny domů, tak už jsme jezdili jenom soutěže. No to byla jedna stovka normálně, 105, nebo to bylo za auto, 105? A 2150 R coupé. Potom byl kupátko, ale v začátku, nebylo ze začátku, to nevím, če už to. No pak jsme jezdili 150, no, coupé Squasin, nádherný auto. No a potom jsem teda jezdil taky, potom už silnější, to byly, jak tomu říkali, ta 120, jo. 120 chladič vepředu a pak byly ty 130, takový ty nádherný kopátka. To bylo spontánní, protože on taky byl takový, všechno uměl, že jo, protože on dělal udrbáře v automilce. No takže jsme se slízali v té dílně, teda tam nějak, no a pak to dalo dohromady, tak
No, zkusil, až to, no tak. To bylo dřív jenom dobrovolný tým, kdo to vydržel tam vůbec chodit denně, víte, co to je denně být v práci, 16 hodin. Takový, no, to víte, že kolikrát taky měli jiné věci, ale aby to člověk vůbec vydržel. No. A dělali jsme to pro radost, taky měli jsme z toho radost. Potom, když se jeli někde do Bulharska, to bylo za trest. V létě jsme tam měli puštěný topení, aby se to auto vůbec ukladilo. A v zimě zase, když jsme byli v Rusku, nebo lépe řečeno v Sovětském svazu tenkrát, sice jsme měli asi dvě topení, a před to, když se jela rychlostní vožka, tak na předním okně bylo by takovýhle vyfoukaný, až to celý zmrzlý. 35 po nulou. Chcete vyčurat, abyste vůbec to nic potom skoval, tak musíte to žlutý ulomit, že to zmrzlo zrovna. No, pak teprve člověk potom vidí, když to vidí z té války, které, jak tam ty lidi museli zkusit. A přesto, když jsme tam jezdili, taky bylo 35 po nulu, tam stali ty lidi, co vám fandili, měli ty naše důchodkyně, takový bez drtu rozbitý, kaloty tady potať. No a fandili tam, nebyla nic, aby na to zvykli. No. Bylo ohromný taky na ty lidi, no. Ty lidi jsou jiní tam, no, v tom Rusku. Mechanici tam byli asi dva roky předtím, no tak potom už asi něco málo věděli. Jo, tak co se nechá udělat, ale na to se člověk stejně nedá připravit. Na 35 podnou se nepřipravíte, to nejde prostě. Vždycky, jako když jsme vždycky měli na závody, tak jsme měli sebou takzvaný hotel kufr. Tak to byla nějaká konzerva, šička, salámu, chleba a takový. A nikdy nevíte, kde vás to čeká. Jo. A v Rusku jste si neuřízli, protože to bylo zmrzlý Česko úplně. Spali jsme v hotelu Ostankino, v okno zalepený papírovými páskama, aby nám nelítali věci po pokoji, mi foukalo. No, jak jsme jeli do Ruska oblečený, tak jsme se s lidi zase až za 10 dní. No, protože to nešlo. A jsou nad boty, tak už se člověk neuvlík. Tam se nikdy netopilo. Řebíky jsme tam, řebíky měli jednou, když jsme potom už malinko povýšili a vozili jsme auto na Sevěnu, tak řebíky měli tyhle ty doprovody auta, jinak tam se, někde jsme na řebíkách nejezdili, nesmělo se jezdit. Teda. A v Rusku asi to asi měli oni problém, tak se jezdilo bez řebíku, ale oni zase měli takové pneumatiky, že dělali černý čouhy na, na ledě. Opravdu to skutečně pískalo jako normální pneumatika na asfaltu, jo. No tak a nám dělali taky světové pneumatiky v Barumce, že ty pneumatiky jsme měli přes Polsko sfialověli, šponty zimní pneumatiky. Když jsme přijeli za 2000 km domů za 2,5, tak byly furt stejně fialový a furt stejně vysoký, ty se neujíla i milimetr. Takový jsme měli speciální pneumatiky udělané do Ruska teda. A zase byli v létě dobrý na šatelí, protože byli tvrdý. No ty nic jiného nebylo tenkrát. To jsme jezdili normální klasické pneumatiky, co tady jste nechali koupit. No se taky používali, jeden čas jsme používali nějaký ty francouzské XHSky. No tak ty byly ještě lepší než naše pneumatiky na šatelí. Sice měli měkký boky teda, ale že byli na průraz teda, že byli citliví, ale jináč to bylo úžasný, protože měli hrozně malý odpor. To potom člověk zjistí, když jsme blblí, třeba jeli jsme z kopce dolů, sebrali jsme si, to jsme si potom museli brát klíče, protože byli mezi náma tací, který podváděli. A dali jsme si klíče jeden druhýmu, teda, že, aby dole z kopce, aby jsme viděli, kdo je rychle, kdo jaký má pneumatik, kdo jaký má odpor. No tak zimáky byly úplně, to člověk byl po obědě a oni to přijeli. Ale, no. Potom ten člověk vidí, že teda na té vložce, teda když musí jet na těch zimákách, tohle to, jaký to má velký odpor, co všechno musí ten motor zmáknout, teda, že, než udělal potom nějaký výsledek. Takový, no. Nebyl výběr, jako dneska, když se na to podíváte, oni se uvezou, kolik to říkali, 20 sat pneumatik, no, no to. Měkký a středoměkký, a aby jsme si vymýšleli, na jedno kolo měkký, na druhý kolo tvrdý. No. To my jsme byli v autě měkký, nebo jsme byli tvrdý a tvrdý. Jo. Podle toho jsme taky jeli. Taky, ale.
Z začátku jsem tady byl asi s kopátkem jenom, jo. Nepamatuješ? Ty první, ano. Určitě kupé. Ale potom už 130 se tam vezlo, no. No tam teda podváděli, tak jako do dneška teda podvádějí teda, že jo, protože jsou taky někdy nějaký řeči, že jsme tam my šidili, nebo podváděli, takže s tím podváděním v Sovětském svazu, takhle jsme byli přesný. Začali spodovádět oni, protože my jsme jezdili na koňkodromu, jestli víte, co to je ten velký stadion, tak jsme jezdili 4 kolem dokola, jsme byli první cíli a dostali jsme nejhorší čas. Podvolání jste měl nikde prostě, tady to bude takhle, tím to končí. No. A trénovat se tam nesmělo nikdy v Rusku, asi akorát jednou. To bylo nějaké konci už potom, protože už všichni hodně řvali. Ty státy okolo teda, že proto byly RVHP, teda se jezdilo tohle to hodně. Takže jednou s náma teda jeli, že jsme projeli jednou trať. Četník, Maďaři, Četník, Poláci, Četník, Češi. Co? Aut na soutěž, tak to bylo do Četníku s náma. Na každý soutěži se trénovalo před soutěží. Ta celá ta trasa takový, ale nebo ty rychlostní možky, ale jako v tom Sovětském svazu to teda nešlo teda, jo, tam si zkouhávali všecko. Asi do dneska, asi teda. Nás byli všechny dobrý, když to máte v Československu, teda jako jo. No, jako ve Škodovce, ta Horsák, Žid, to byli všechno vyhlášení, Bobek, pak když jsem byl na vojni, tak Hubáček teda, že jo. No, ten byl taky hodně dobrý, ale ten zase měl úplně jiný auto tenkrát, takže jo. Celý RVHP jsme jezdili, všechny ty státy. A pak teda, když jsem teda přišel z vojny, teda, tak ten rok ještě, tak to jsem byl. Na podzim jsem přišel z vojny. Jel jsem. Do Dánska jsme jeli. Do Dánska, tam se jezdili vložky na cvičišti, kde cvičili vojáci. Takže ta vložka byla mezi tankama a mezi obrněncema. Člověk jel rovně, zatáčka doprava, tam stáli tři obrněný auta, mezi to se člověk vejde. A tam jsem byl se Syrovátkou, jo? Inženýr Syrovátko, tam jsem byl, no. No a tam teda to tak byla žádná sadna taky, protože tam jste jel trošku rychlejc a zastavilo a dvoumetrový Četník s takovouhle čepici ještě na hlavě a jel jste rychle, dáte tolik a tolik a... No to nemám. No, tak budete stát, že váno se už nemáte, ne? Jsme zkoušeli různé odznáčky a vlaječky a takhle, pak to. Jsme museli vyměnit peníze a zaplatit pokutu. A to nás čekala loď, teda to už jsme měli být na lodi. A my jsme furt řešili pokutu, no. Žádná sranda, no. Pak jsme jeli teda. Jo, pak jsme jeli do Anglie, ano, tam se taky netrénoval ještě tenkrát vůbec. To si jelo asi 3 dny, nebo 3 noci a 4 dny ta soutěž. Byla rozdělová. No a to bylo ta nádherný, potom člověk si na to chvíli tak nějak jako zvykne, jo. Musí se připůsobit, protože to není sranda, teda jezdit někde bez tréninku. A v cizí prostředí ještě k tomu, a když jedete už třetí den po silnici a už taky u toho člověk přemýšlí nad těmi ptákovinama a proč ten blbec proti mě bliká, když jde na místa, že já jsem byl na jeho, protože jsem byl, jaký člověk zvyklý, jo. No a potom jsme hnedka jeli do Sovětského svazu. Poprvé země zaslíbená. To oči koukali. Panečku. Nebudu tu víc rozebírat. Ten na dvojí vyprávění a ještě by se vám mohl někdo pomstit taky. Kdy ho ti dneska, že dneska nevíte, co vás kde postouká, teď to není žádná tanda. Vyzvěte na záchod nebo nakoupit a všichni vidí, co kupujete, co jíte, čím si hodně dáte. Prdel. No to když teda něco, teda když na to byly peníze, teda nějaký, který vždycky s velkým humbukem se něco vymyslelo, jako a než se to dodělalo, tak už to se padlo, protože to Sovětský svaz zavřel. My jsme měli vlastně, když jsem dělal v tom Rchlabi, tak tam, já jsem dělal ve vývoji, tak tam stálo na place auto hotový Volkswagen kombík. Tenkrát, jestli si pamatujete první fot, tak to stalo, to bylo naše auto.
A že nám to Rusáci, a měla by do toho 1500 motor, a že nám to Rusáci zaděbli, protože tenkrát začali dělat ty žiguliky. No tak to vyšumělo, ale koukáte, karoserie vyšuměla do Německa, že jo, nenápadně, no. A zase jsme zůstali u těch 12 trojek, no. Rychlejch teda, no. I když jsme s tím jezdili a vozili jsme s tím auto, měli jsme to o metr delší, ten válník byl. A na každou soutěž jsme měli, kluci měli svou jednu převodovku navíc. Ty se chodí moc nedrželi, i když to šetřili ty auta, že jo, ale to je ty jenom... To nebyla sranda. Potom, když už měli Savěny, no to byla radost. Ten Savěn byl tenkrát rychlej. Dneska taky to je teda brzda provozu, teda už zase, ale tenkrát proti těch 12 trojkám a to bylo rychlý auto a uvezlo to neskutečný množství. No. 12 trojka nikam nedojela. To bylo tak rychlý, že by člověk u toho umřel a než vás zachránil, než to, když jste to naložil, když jste do ty 12 trojky naložil to, co bylo potřeba, to, co uvezlo normální nebečko, tak se tam určitě něco zestalo, tak jste nikam nedojel. No, bohužel to tak je. No. Mám známý, který opravoval ty sanitky v nemocnici a říkal, tady můžeš být 24 hodin denně, aby to stihl, aby to bylo provozu ty 12 trojky sanitky. No, to až byly normálně 120, no. Přeložený. Na střeše byly, kolik to bylo, 4 kanistry benzínu na střeše, na každý straně 2-4. 8 kol na střeše, k tomu ještě takový, no, tak to. A plná, kabina byla plná věcí, že jo, no. Každá soutěž je jiná, každý úspěch je jiný a stejně, ale... Hřeje u srdce, jo. Ať to bylo teda v tom Sovětském svazu nebo v Bulharsku, a nebo Škodovka, Boleslaví, jo. Hrali Škoda. Když se udělal úspěch, tak to víte, všichni byli jako pávy pyšný. No je to mě nebavilo. Ani ty závody do vrchu jako nic mě nedali. Hledajte se to tři dní děláte a pak se za dvě minuty nahoře. No. To z toho, no. To si člověk ani neudělá, ale to je prostě kýčem. To víte, že jsou tratě, které teda se hned ze začátku nelíbí. Máte k tomu takový nějaký jako odpor. Sice to jedete, tohleto, ale člověk je takový přibržděný. No. A někdy zase teda se to líbí. No. Když jedete potom, já nevím, kolik těch 8 soutěží za rok, no kolik se jíždělo ročně asi 8, tak nějak asi za to léto, no, do podzima až do té zimy teda, no tak každá soutěž je úplně na jiném v jiném podnebí a na jiném povlaku, teda, že jo. Jestli to je šatolina, nebo asfalt, nebo led. Všecko bylo hezký, když se udělal výsledek. Když potom člověk někde spad, tak... No tak spad to se dá dělat, ale... Když se to člověk nenaučí, když nespadne. A když jste dvakrát do roka neboural, tak se začalo říkat, hele, ten už se bojí, ten neboural, no. To bylo takový nad průměr. Ten už dvakrát spát, už je dobrý. Ale v Rusku na ledě jsme byli nejlepší. Když se tam měla ta King Kana, nebo jak tomu říkali, že jo? Takový osmičky. Tam ty lidi, jak jsem říkal, stáli s těma holejma nohama. Hrovali, jak kdyby vyhráli světovou válku. Protože jsme tam skutečně teda zjeli, to se povedlo, čistota teda na tom ledě. Nejlepší čas teda, no, tak ty se tam mohli toho, no, jenže to... Ale ty led, že jo, taky a šetolina taky, no taky, no tak na té šetolině to nebylo marný, no. Na asfaltu někdy se jede taky jak na ledě, taky třeba v Olomouci jsme skočili z meze dolů, protože tam udělali novou zatáčku. To už jsme měli natrénováno, to nikdo nevěděl, no polovička lidí to nevěděla, že tam je nová zatáčka, to vej asfaltem. No a hodně prošlo, nebo mraholilo, sám člověk přisype a byl veku. A druhý, třetí, čtvrtý, tyhle, že jsi tam neukázal, motl. No a taky nikdo neukázal, jak se neser. A kdyby se nesel, kdyby nešel dělat chytrýho na silnici, tak Hubáček nás přeskočil, by vyhrál.
Taky byste se tam nechali skočit, no to se dá jim dělat, no. Setkání, my si o tomu říkali, no. Ale teď nás jsme udělali mistra republiky nějak nebo něco takového, že jo. V Anglii, jo, jsem jel s Angličanem, to po mě chtěli 14 dní předtím, než jsme jeli do Anglii, abych se něco naučil, no tak, no, tak to já se zase můžu naučit, jo. 14 dní předtím teda, takže jsme si napsali na papírek, na přístrojovku nalepili doprava doleva, servis a moc času. Tím jsme mluvili spolu 3 dny, 3 noci a 4 dny, takhle. A když jsem česky nadával, když jsme udělali kolo a on byl by předělal ever, když jsem česky nadával, a už po třetí na té loďce, tak tomu rozuměl. No, tak to bylo takové, to je takový úplně něco jiného to bylo. Tenkrát, dneska se to už taky trénuje. A tenkrát právě proto se tam brali ty anglický spolujezdci, protože ty to tam ty cesty znali. Ty měli skutečně mapy přesně, ta zatáčka byla přesně podle mapy. Jo? My to měli rozdělený do nějakých sektorů tam, že jo. Tam jezdili hlava nehlava, no to. To tam tenkrát ještě jel Stratos. Rančie Stratos, to bylo teda úžasný auto, když člověk viděl z našeho pohledu. Z MBčka, když vylezl, viděl toho Stratose odstrojený a to měl takhle otevřený kapoty. To byla formule, no, oblečená. No, Munari, tím ten já tam vyhrál, myslím. No, na těch vložkách takový, tak tam ty fanoušci asi jsou každým a všem tam, tam fandí, tady ho zaplať pámu, že neprbogy ho jenom jednou a teďka z toho stíhá to ne, tak tam skutečně fandí všude, no. Akorát, že třeba v tom Dánsku tam teda, těch fanoušků moc nebylo, protože to bylo na těch vojenských pozemcích, že jo? No tak tam nikdo nesměl. A se byli akorát a tanky, obrněný auta. Všechny a žáry nebyly, tam byli sami chlapi převlečený za ženský. Taky tam jezdili nějaký ženský, jo? Pavlík, myslím, že Pavlík chvíli jezdil s nějakou ženskou, Leoš Pavlíku. Teďka asi nekecal. Sibera, nebo kdo, jsem mít taky ho, že jo? Nějaký ženský tam v tom jezdili taky v tom. Z Prahy hodně jich bylo taky, no. Ze Znojima, potom od Znojima taky byli nějaký. Márové, Bráchové, Márové. A tam taky nějaký posádky jezdili ženskýma, no. Ženský dobrý, neváli se, jako třeba teďka je ta ženská, co si sedne kléboj. No, tohle, tak to musí být 3-6 dnů. Jako teďka na poste zase vyhra. Zase veď, jo, ta ženská musí být u vytržení, tak jakhle v životě nejela. Ale nejenom rychle, ale i bezpečně, že jo, ten lep toho zase moc neboural, no. No nesměl se bát, nesměl být panikář, jak začne vedle šlapat. Tak mi to říká manželka mě, když někde jede, někde chlit, kde nemá, já začnu jako... Sice to si myslím, že nedělám, ale přesto asi tam tu nohu. A já jedem a on brzdí. Tak to teda, když to teda začne dělat tohleto spolujezdec, tak to nemá cenu, protože to se nikam nedostanete. Teda, no. To musí být, kdyby jsme jeli postřežet, tak musím říkat to svý a nesmím zvyšovat hlas. Musí být svůj ten spolujezdec. No. Třeba pan Bohanka. To je on nebo svoj rodat na Mirka. V hlavě na stranu, ty už taky. No, když jsem začínal to, tak to tam byl, jak jsem říkal, začínal jsem. První soutěž jsem měl určitě se Šrámkem, si myslím, pak s Lokvencem. To byla poslední mistrovství Evropy, Rally Vltava. A tenkrát byl takový názor, že nemáme zapotřebu, abyste v západňáci koukali, jak se máme. No, to jsem tak říkal. Tak se to zrušilo, tohleto, no. Pak se ho zjistilo, že to je prdeli, tak si udělal na to konto Rally Škoda. No, taková nějaká jako. Aby se to zase tak nějak zaplátovalo, ale... No tak to tam jsem měl se Šrámkem, pak jsem měl Prkla s Lokvencem. Ten byl hrozně dlouhej, to byl dvoumetrový chlap. Oni dřív spolu jezdili, Šrámek, Lokvenc. No pak... Sirvátko, Palka, to jsem se měl, vlastně se Sirvátkou jsem byl v tom Dánsku. V Rusku jsme byli spolu, že jo? Jo, v Rusku, ty vole, země zaslíbená.
Za poprvé to hnedka toho tolik člověk nevidí, když tady spolu jdou jednou nebo to, jo, to. Pro ty krizové situace nebo nic takového, kde člověk potom je vyšponovaný, tak není po každý taková, tak se v té situaci se ten člověk ukáže, jaký je, jo. Jestli tě podrží nebo začne zmatkovat, začne házet papír, jo, zubo, takový, tak to je špatný teda, že to. Se nikam nedostanou takový dva lidi v jednom autě, no. No nejlíp se mi asi jezdil, že to bude, když on tady sedí, že jo, no, oni furt, každý se na něco ptá, tohle to je s vohonem, no, se jezdil nejlíp, no. Ale no, politika je taková tohleto, no. Tak nás spali někam jinam asi, no, ty politicky tak nějak nenápadně, když jsem si to já neuvědomoval, to tak nějak, že jo, protože jsme byli zapáleni do jiných věcí a ne. Tohle to jsem náš šlo stranou tohle to, no a nakonec teda. Ticho, to došlo až do prdele, no. Co pěšinka, nekodrzky se mi pěšinka. Každá republika si dělala svý, tak nějak se nechá říct, jak to, ať to bylo ve východní Německu, tak tam se zase šponovali tak časy na těch přejezdech a tam byla malá, že nebylo vidět na krok. A samozřejmě tam vyhrávali, i drabanti vyhrávali, no, protože to tak prostě bylo, no. Tam člověk neměl šanci něco jiného udělat. A jak vám říkám, v Rusku to bylo to samé. Byli jsme na koňkodromu první, měli jsme nejhorší čas. A nikdo se vám, nikdo se s někým nehnul, to prostě nešlo. Takhle to je a tím to končí. No samozřejmě, my jsme měli své starosti a své radosti, tak my jsme si toho tolik jako nevšímali. To se dělali nějaký ty vedoucí těch týmů a takový, tak ty strkali hlavu někde do ohně, tohleto, vždycky něco někde slízli, něco takový, ale nás to moc nezajímalo. Tak když to bylo také, tak no, syn ředitele, no tak kdo mu lez do prdele, tak ten potom jel tam a tam, kdo mu nelez do prdele, pojel ho, tak jel do prdele, jako já třeba, jo. No. Takže řekl, že půjdem do Monte Carla, nakonec jsme nejeli, protože jsme byli lepší, jak jsou mladý ředitel, mladý já. Tak jsme nikam nejeli, no. Na každý výjezd ven jel s náma nějaký politický soudruh. A když jsme byli poprvé v Jugoslávii, tenkrát to bylo ještě, tam jsme byli skoro tři neděle, protože ta soutěž byla hrozně roztáhná, než se to natrénovalo, než se to vyjelo, tam jsme byli skoro tři neděle, tak ve fabrice si udělali lidi záznamy, kdo s náma příště pojede. No si myslí, že jsme tam byli na výlet, jsme tam byli koupat v Jugoslávii, tam se koupou, že jo. No. Tak takovýhle to bylo mezi lidma taky takhle zprofanovaný teda, no. No a samozřejmě každý ten jel s náma nějaký politický, a taky trošku takový jako malko zlodějíček, protože my jsme nesměli trénovat, protože nebyly peníze na benzín. A nakonec se ukázalo, že on to byl starý Estebák, teďka s tou sportkou taky, jak se jmenoval, s náma někde jezdil. My jsme neměli na benzín, ale oni si brali peníze domů, no, tak. Já jsem začal jezdit dřív, než jsem měl nějakou rodinu, takže ty byly vždycky druhý, to jsem vždycky říkal, že jsou druhý. Protože tohle jsem dělal dřív. Teda, když jsme doma o tom začali mluvit, teda, že jo. Víte, že se jí to nelíbilo. Ještě jsme bydeli u paní mámy v baráku. No a to taky bylo... On taky měl... Keci blbý, ale... My jsme byli v Bulharsku a ona viděla, že já je vozím s nějakýma cizíma buchtama. Jezdím se soutěžákem Power Club, že jo. A my byli 14 v Bulharsku. Spocený až na kulích. Tam to taky bylo, teda byla válka. Tam se měli puštěný topení v letě i na vložce, aby se to auto vůbec ochladilo. Ale. No ale taky jsme tam jednou udělali výsledek, že jsme měli asi dali ve třídě první, absolutně hodně dobrý. No vyhrali jsme tolik peněz, to bylo na nový MBčko, no a to jsme teda
uložili v morském oku tam. Nehody jsem měl taky blbý nějaký, a to si nepamatuju, zaplať pámu teda. No, když jsem teda při tréninku nám přestalo řadit auto teda, to jsem potom teda mnoho nejezdil, utopil jsem se, že jo teda, zabil do hlavy a utopil. Teď máme toho díru do krku právě od toho, a nejen kvůli tomu, to my teďka zase obnovovali, ale to když mě vrtali zase nová, srdce mi zase dělali nový, mám teďka plechový, předtím jsem měl jenom z bejčka, nějaký náhradní díly tam, že prý vydržel 10 až 15 let, jo, mě po 4 letech už mě museli měnit, ani to nebylo 4 roky, tak mě udělali teďka plechový z polovičky. Takže je venku bouřka, jak já musím být doma. Tenkrát jsem se utopil, to bylo u Klatov někde. Potom inženýři Šedivý, ten je tam někde našli, mě tam někde našli, tak mě vytáhli z auta teda. My jsme ucpali úplně nový příkop a ta teďka byla furt voda. Ten, co nažel na mě soukup, tak ten potom se probral, odešel pryč, protože tak byl, tak odešel, aby mě nemohli vyndat z auta, protože jsem měl hlavu pod autem, takhle s křípou. No tak potom to do mě teda říkal, že dívka asi 50 minut, než přijeli nějaký sanitky vůbec, a pak ta přijela jedna a pak mě překládali ještě někde se z toho jinde, někde na 10 kilometrech, mě to bylo ve Švíhově, někde u Švíhova. Tam jak je ten hrad nějaký. Vodní ne, ale je tam kolem něho voda nějaká taková. No, tak tam jsem byl teda týden v tom, jsem se koukal už nahoru taky, nebo jsem chtěl teda do pekla, ale nebyly tam ani hespody, ani žádný ženský, který jsou hezký po třech panákách teda. No. No, utek jsem teda tomu, říkali teda, že ten primár tam ležel se mnou celý týden teda jako, no. Takže nechodil domů nic, že mě tam hlídali teda, že potom se úplně divil, že to tělo bojuje o život. Tak zaplať pánbu, no. No a teďkom teda zase, to mám zase dědictví, pomáhá mě tohleto s tím srdcem teda. Pro některý z rodiny, jako ty se už utopili přímo teda. Ty jak seš plnej vody, že jo, sedneš blbě a jdeš, no tak já jsem to náhodou vydržel. Protože za těch, poprvé co mě operovali, tak mě jsem dali 20 litrů vody asi mi dali. A dneska, no letos teda tak dalších 20 litrů, kdy mě dostali jako jo. A to je hnedka znát, furt to, jsem to měl dobrý a najednou člověk, než to na sobě začne cítit, tak najednou 5-6 kg nahoře. Jo, voda jenom, jo, jo takhle, aha. Říkám, že mě se blbě dýchá, no. No. To byl soused, co mě operoval ze Strážního, teda tam měl vedle chalupu. Moc se mu to nechtělo teda, protože viděl poprvé, co to bylo, že to nebyla žádná sranda vůbec. No a tak nakonec říkám, že mám tady být cikánka, řekla do toho, tak se budeme proti tomu stavit, ne? No tak jdem do toho, no jsem tady zase, no. Jenže teďka zase mám tady novou baterku, mi tady dali, mám kardio, jak tomu říkají. A baterka je na 10 let, tak já budu muset 2 roky přesluhovat. To prdel, no. Co? To doufejme, ale. Jo, samozřejmě byly nějaký nehody krásný, jo. Auto jsme mohli do rohlíku, já byl do rohlíku. To jsem vlastně chvíli ženatý, že budeme na týden trénovat a odpoledne jsem už volal ze špitalu, že už jsem zase doma. Auto sice domů dojelo teda, že jo, ale bylo také celý. My jsme třeba byli v té Anglii, tak tam promítali nějaký starý z Loňska, Přeloňska, takový nějaký záběry. Na ledu a na sněhu jezdí na válcích třeba. No, no mají bez... No i že to bylo prostě, říkám, jak to, čím hladší kolo, tak tím menší odpor, no, tak... A na ledě vlastně ten válec byl lepší než zimní pomoci, když byl čistý led, že jo, teda. No, takový ty věci, no to. Zůstává rozum stát potom, co člověk potom všechno vidí, jako jo. U těch druhých, jako to... Ty už ty měli všechno tyhle ty věci vyzkoušeny, my jsme se už potom jenom tak nějak trošku opičili. I když s těma našima podmínkama jsme se moc opičit nemohli, taky zase, protože jsme měli dvě pneumatiky nebo dva druhé pneumatiky, tím jsme vyrazili, že jo.
když nám udělali v Gottwaldově, no tenkrát ve Zlíně, v Gottwaldově vlastně, super pneumatiku, ten závod, no tak ono se to zrovna hodilo na jiný závod. Teda, no. Přešelo a ono to bylo govno. Teda, no. Ale zase třeba v Košicích jsme jeli o mistrovství, o mistra republiky, myslím. Volali jsme na letiště, bude pršet, ne, teďka teda určitě pršet nebude. Půl hodiny. Dali jsme válce, vyjeli jsme na stát vložky a když na vás obrátí vanu. No a to byl asfalt s nějakým čedičem dělaný. Ale to se nedalo jet rovně, to se dalo přidat plyn, co to dělalo s autem, jak to smykalo. No a bylo to dobrý, vyhráli jsme tu vložku. A to jsme jeli na jedničku po Pangejtu, jo. Protože já se nedal držet nikde. To skutečně bylo horší jak let. A v Polsku měli taky takové nějaké podobné vložky teda. Tam teda byl asfalt, rovný asfalt, takovýhle stromy, jo. Zatáčka na kockách. Prudká zatáčka, tam teda ty vložky taky, rychlostní vložky staly za pendrek. No. Byly tratě hezký, byly tratě, které byly takový proti srsti. No, no pamatuju si ty, co jsem tam viděl v té Anglii teda, že jo. Monari tam jel, a pak ještě ten další, jak se jmenoval, no honem, honem, no. Pak mě chcete moc teďka, protože ti říkám, že jo, no pamatuju, ale co tam byli s těma Stratosy, tam byli asi dva nebo tři Stratosy. Ten jeden byl, se jela vložka do kopce, a tam jak se s ním trénovat, tak tam byli jim takový ty, u nás se jezdil tři na motorkách štěstí není, tak byli jim takový jazyčky, jim takový obdélník dlouhý, a tam byla modrá značka také, trojúhelníček, a tam, jak to bylo ratočený, tak podle toho byla ta zatáčka. No a tam bylo to, jeli se na horizont, a tam byla zatáčka mírná doprava. Jenže ta byla za skálu. Co tam přijeli, zatočil, prdele jsme měli, tam nebyly žádné patiky dole pod mezí a tam už stál. S tou lančí tam stál. Lidi ho drželi, aby nespadli. A když viděli, že my se tam tlačíme zadkem napřed, tak ho pustili a utíkali pryč. A v tom chvíli zase už jsem byl za zatáčku a nahoru jsme zarekvírovali na cestu, jeli jsme dál. Tam byly takové překvápka hodně teda, no. Člověk si myslel, že už si zvyknul. Je teda fakt, že tam ty lidi byli vychovaní, že tam s těma značkama nekroutili teda, že aby se člověk někam přilítal. Po ní záhla silnice. No, když samozřejmě koukám na mistrovství světa, že když je tam něco teda z republiky, náhodou nějaký dvouminutový shot teda přiblblej, tak taky teď koukám. Nevím, proč tam nemůžu dát to dění nějaký delší nebo to. Takže světa tady dávají celou hodinu a tady teda dají pět minut. No, ať se teďka jen, kde jsem teď dole, no, něco naposled. No. Pět minut, tak na to člověk, než to najde, tak jde zase pryč. No. Televizí, no. Takže to tak nějak ještě prosleduju, tak nějak, protože to je. No, 120 nějakou, no, 105, no, co to bylo? No, měl jsem kupátko a to bylo hodně nabouraný, tak jsem to představili, jsme z toho představili na 120 normální. Sice to mělo vepředu chladič, tohle to všechno takový jako jo, teda. Sedačky z kupátka jsme na to dali do té 120, do té karoserie. Hezký to bylo, to jsme měli. No, pak jsem měl teda 105 chvíli, pak jsme začali stavit barák, tak jsme měli Dravanta. Úžasný auto. Ten ho měl 30 let, já ho měl teda 4 roky, 5 let. Kombika. Všechno, teď jsem měl nous, jsem nesměl rok chodit, teď jsem měl nousádře. Tak všechno, co šlo, tak Dravanta jsme přivozili. Cement kolem baráku. Taky věci, paníčko, úžasný auto. To víte, že něco člověk jako v sobě má, když potom někde letí nebo to, a začne se to smykat. Jako třeba zrovna teďka, co říkali, teda, že teda museli taky změnit způsob jízdy, když jim tam přidělali 80 kg zapadel, přidělali do toho auta, že jo? A že to tam zase ty koně přidávají zase, když moci se ví, že tam ty koně jsou teda navíc, nějaký ty elektrický, ale taky to není žádná sama cestě naučit jezdit, protože tam říkali, že museli zase jet úplně jináč. Jak byli zvyklí házet
do zatáčky a takový, takže dneska už ten zase nejde. No, to. Na šatelně se to naučí líp než na asfaltu. Na asfaltu to je takový krušný. Na asfaltu člověk většinou přijde od dveře. No. V nejlepším případě. No, to žádná srnda to nebyla tenkrát. No, ale tak jsme bojovali, no, tak nás to bavilo.